Po neúspěšné popravě se Edgin s Holgou vydávají do Triboru, aby našli Simona, že jo, jejich Wild Magic Sorcerera. Tak nejprve Wild Magic. Je to něco, co je v tom filmu zpracované dobře? Přijde ti? Já myslím, že určitě. Jo? Některé kouzla tam podle mě nejsou v té tabulce, takže si je tam jako ten vypravěč přidal v úvozovkách, ale co tam třeba jako je zpracovaný hezky? No, tak ten Wild Magic má i hezký. Tam jsou takový, zase bychom spolu mohli mít dlouhou diskuzi o tom, že on tam zakástí, dobře, z Wild Magicu, tady tam není ten reverse gravity, že jo, a pak ho kástí znova, když už je nakástěnej, což fungovat nemůže, protože je to jiný kouzlo a se padá a tak dolů. koncentrace funguje neustále dokonce ve Wild Magicu, že? Je to tak, to nedrží on, takže by ho to drželo nahoře a jak by hodil ten druhý, taky to znova neotočí, protože je dvakrát pod efektem toho stejného kouzla, takže ho to nemůže vrátit zpátky. Navíc by jí stačilo vypnout. Je to takový jako matoucí, ale ta scéna je skvělá a jestli tady budeme spolu nadávat na to, že Wild Magic nešel podle tabulek, tak jsme nepochopili Wild Magic, že jo? Jakože... Je to fakt divoká magie, může fungovat jakkoliv. Možná jsem tam úplně nepochopil, co je ta věc na jeho noze, myslím, že to nepochopilo víc lidí. Z první dobrý bych řekl, že on právě nebude Wild Magic, ale bude něco jako Clockwork, což je, že jo, taky druh Sorcerera, ale potom tam dovysvětlili poměrně jasně, že je Wild Magic. Je tam několik hezkých scén, které mě se líbily, jednak to, že mu někdo zakraje ústa, že jo, protože kouzla mu mají víc komponentů. Současně tam je ještě víc kouzel, který bys tam dokázal jmenovat, zkus. No tak Mage Handou tam krade ty věci, dělá blur, aby nebyl střelitelný. Jasně, jasně. A dělá Prestidigitation, vlastně všechny ty její verze, kde teda se odkazuje i na... Jasně, z Prestidigitation je tam ten odkaz na Critical Role. Můj určitě oblíbený. Můj určitě oblíbený na FCG. Je to zajímavá postava, jako musím říct, že když už to tam chtěli vnutit, tak to vnutili alespoň trošičku jako s glancem, řekněme. Jo. A jakože čistě ten archetyp té postavy je absolutně skvělej, protože já třeba u svého stolu taky velím, ať se ty flavory potkávají, jo, jestli hraješ tohle, tak to hraj takhle, k tomuhle to sedí. A ten lehce nervózní sorcerer s tím Wild Magicem, který mu to začne fungovat, až když si začne věřit, je skvělá kombinace. Jo, je to takový jednoduchý archetyp, ale o to víc je stravitelný a o to víc funguje podle mě. Jo, moc hezký. Mně se tam celá ta scéna hrozně líbí, protože jako se na něj podívají ty vesničani a takovým tím klasickým DMovským on nám lže! Tam opravdu vidíš ten nehozený Deception, souhlasím, nebo jejich hozený Insight. Ano, vidíš hozenou kostku. Taky jsem, pokaždý tam. A vidíš toho vypravěče, který vlastně řekne jenom 2 věty a hoďte si na iniciativu, protože přesně něco takového by se stalo. To se mi hodně líbí, tahle ta scéna je fakt hezky udělaná. Souhlasím. Ale to je hezký představení té postavy jako takový. A oni následně cestujou společně všichni, aby se setkali s druidkou. Ale k tomu cestování možná máš taky pár bodů, že jo? No ta cesta je tam zábavná, že jo, protože jako někdo, kdo se v těch realmech opravdu vyzná, tak prostě přemýšlíš, kam jdou tady, jo, jestli pojedou lodí někde, kde to je po zemi, tak je to nesmysl. Nic takového teda nedělají a vlastně ta cesta jsou takový 2 hezký čtverce, který oni tam udělají, protože oni jdou, že jo, z Neverwinteru nebo z Icewind Daleu spadnou do Neverwinteru, z Neverwinteru jdou do Triboaru, což je krásně přesně 10 dní cesty, že jo, okolo Phandelveru. Potom je tam ten jediný divný střih, kdy oni jdou mezi těma polema, právě tam, kde on mluví o té Doric, a všude okolo nich jsou lány a lány zlatých polí. Tohle jsou prostě Golden Fields. Jasně, možná je to nějaký náhodný, fakt velký pole někde jinde u Triboaru. Ne, že by tam nebyly, tam jsou všude farmy a tak dál, že i u toho Crypt Garden Forestu a podobně. Ale tohle prostě vypadaly jako jasný vizuál Golden Fields, za který já jsem byl hrozně nadšený. Dokud mi teda nedošlo, jak vlastně nesmysl to je, protože oni potom za tou Doric jdou zpátky do Neverwinterwoodu, což znamená, že by si tam udělali třeba, kolik to může být, 1 den, 2 dny, 3 dny, no třeba 5denní zacházku do těch Golden Fields a pak by to šli celý znova zpátky. Což je zvláštní. No. Možná přemýšleli nad tím, jako kterýho druida najdou a prostě tam fakt jako chodí. Bavili se dlouho o tom, no. Možný to je. Jsou tam exbíci, mimochodem, tady v těch lánech taky. Ty jsou taky můžou se nacházet kdekoliv ve Fragotnech. Já jsem je určitě viděl v Icewindu. Jasně, já jsem je viděl taky všude, to je takový ten, no co to je, že jo, je to prostě starý dinosaur, tak ho tam vrazili, ale na čultu běhají taky, mimochodem, v těch absolutně spařených džunglích, že jo, takže fakt se můžou nacházet všude. Je to moc hezký, musím říct, že jako moji hráči minimálně, kteří hráli Icewind, tak mají populární zvíře jako exbíka, všude ho sebou tahají, prostě jako velký pták, je super. Jo, jasně, určitě. Jo. A ještě jak to má tu opravdu, překládáš to nějak? Exbík? Ne. Sekerník nebo sekerovec, něco takového jsem slyšel. Sekerozovák. Prosím, ne. Hrozný.